Nového videa a tentokrát je to znova ze SmartCraftu a toto video nebude vůbec moc dlouhé, vlastně nebude vůbec dlouhé, takže si vypnu F5, že mě to štve. No tak přestaňte jí pobíjet. Takže za prvé videa dlouho nebyly, takže bych chtěl říct, že jsem skončil, pořád točím. Jenom jsem prostě dlouho netočil, tak jsem chtěl pro vás udělat tyto krátké video. Za druhé, mám takový předělaný dům. Můžete se kouknout. Vidíte? Hodně předělaný. Tady bydlí kámoš jeden. Prostě jsem ho celý zmazal a zase jsem začal hrát, jakoby teda stavět to znova ten dům. Tady je moje krásná sbírka hrav. Pokud se někdo vidíte v této videu vaši hlavu, tak to vás zdravím. Pokud ne, tak vás i tak zdravím a to teď nebudu řešit. Za třetí. Videa nebyly dlouho také kvůli tomu, že jsem neměl moc času. Za čtvrté, pokud se ptáte, kdy bude další hodin video s Rise 4, teda tím Quiz.cz, bude hned, jak bude moc točit a já taky. Za páté, teda doufám, že je to za pátý. Za páté snad ani není. Takže tentokrát by jsem mohl zahodit kompáč a vydat se na krátkou procházku do Valp stát. No, kdo to je? Lada. Zdravím, Lado, jestli se na této video díváš. Tam vlezl na někde. A už není. Počkat, si děláte sandu. Víte, co to je? Víte, co to je? Oh my god. Oh my god. Ono mě to potáhlo hnedka k tomu. Skvělé. Takže. Se budu také procházet a ukazovat vám, co tady už... Co tady prostě ty lidi udělali a tak. Třeba něco najdu. Zdravím tě, jestli se na tady to video díváš. Tebe, co tady po mně střílíš. Ano, myslím tebe. Určitě se na tady to video nedívá, protože já mám asi jenom 5 odběratelů. No to je no. I tak ho zdravím. Pokud to znáte, napište do komentu. A tak. Takže. Myslím si, že... Tady je pěkný book. Oh, fuck. Oh my god. Tak to byl hezký lak. Teda ne hezký, on byl hnusný. A šklivoučký lak. Jo, už jsem si vzpomněl za pátý. Jsem VIP. Jsem VIP. Mám hromadu výhod, které si můžete na této serveru přečíst na VIP a... Možná ukážu na konci videa, teď ještě nevím. A jednou z výhod je to. Moje oblíbená výhoda, kterou používám nejvíc, je lomeno God. To je nesmrtelnost, tu právě mám zapnout. A teď taky výhoda, kterou mám hrozně rád, lomeno Head. Oblíben, já jsem pan. Jo, takže jsem si vzpomněl na pátou. To jste rádi, já. Dívejte na to. Co to je? Tabagán. Nebudu se chovat jak dement. Takže myslím, že bych se mohl zkusit Valp parkour. Aha, exit.
To jsem zjistil velice rád, že neexistuje. Pejskavé. Počkej, není to dům mýho kamoše? Kdo vytvořil? Lilaox. Ne, to není on. Ani ten, ta tam má, nebo ten tam má psů. Zdravím tě, jestli se na této video díváš. Všechny, co dneska zdravím nebo zmíním, tak prostě, tady pak zdravím. Potkám nebo zmíním, tak prostě automaticky zdravím. Tak, další věc, že už mě štvou tady ty hvězdičky, no myslím tu jeskou hvězdička, protože ona je skoro všude, ta jeská, do které se nedá stoupit, takže mě štvou, mě, ježiš, vidíte, na každém kroku je ta jeská. Takže já jdu home. Tak. Další věc, kterou jsem chtěl. Co to je? Oh shit. What? Další věc, kterou jsem chtěl zmínit, je toto. Ukážu vám moje umění, já. Sledujte, vypadá. To se nedá nic vyhrát, tak nic. Sledujte moje umění, já. Jak úplně hezky tady to proskáču. Takhle se to na to musí, jo? Ukazu vám to. A nebudu mluvit jak dement, budu mluvit normálně. Takže, ukážu vám, jak se na to musí. Op. To jsem vám ukázal, jak se na to nemá jít. A teď to správné. Uf, tohle nezvládnu. To je hrozně těžký. Jump, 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 jump. Tohle bych měl asi vystřihnout. Já pořád mám tady to. Nic jste neviděl, já vůbec nepoužívám na parkourech jumpy. Sledujte, jsem Leoš Máš. Čvejte. Čvejte. Postupuješ. Bum, už mě ten badu. Hustý. To je ten známý hotel. Uvidíme. Tady někdo je. No. No. Co to bylo? Oh my god, viděli jste tam. Já ty vole, si dělají sandu. Tady pas byli. Mě tady pohřbili. Pak. Oh yeah. To je hustý. On tady jako bude ležet jak dlouho. Ježíš, já už myslel, že... Uf, pán Bůho, ochraňuj. Je počkat. Ježíši. Oni... Ne, určitě ne. Nepostavili, to je vidět na tejtom domu. Tejto vesničení. Jo, taky staví. Hej, oni si tady postaví takovou vesnici, ne, úplně všechno v pohodě. A je vidět, že to nestaví ale vesničení, protože tam mají světlity a vesničení. Ježíš, co to tady je? Vesničení nemají světlity, ti mají točky. Takže už víte, že vesničení používají točky. To jste do dneška nevěděli, ani já. Ne, vážně, není to lak, to, co jste právě viděli, to jsem udělal na schvál, jestli jste si mysleli, že prostě se mi vyplo. A nebo, aha, ahoj kamo. Zdravím, zdravím, zdravím. Fuck.
Právě jsem se sekl v pasti, z který se nikdo nikdy nedostal. Uf, nevím, jestli se potáhnu jeden blok. Uf, yes, jsem frajer. Čumte na to já. Sekra, kde to tady vyráběl? To se ani nedá vylíst. Ne, samozřejmě, já bych to nepostavil. Viděli jste, jak je to velký? To musel dělat nějaký To musel dělat úplně mistr stavení, tak to. Hustý. Je to takový to, že když si na to stoupnu, tak se ty dveře... Jo, je. Je to ono. A je to vidět, že tady jsou ty. Hotel La Vioge. Aha, vítej, jsem si říkal, že to bylo nějaký. Ej, ale já jsem vždycky chtěl vědět, jak tady to funguje, a nikdy jsem to nezjistil. Hnusný chodník. Fazenek. Proč tady je takhle ta voda? Tam se něco skrývá, já to cítím. Já to cítím, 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 au, toto už by asi bylo vše pro toto video. Takže já se s váma, já se s váma loučím a čus, bye bye.